Sponzorem pořadu Havlíčkobrodské minuty v rámci internetového vysílání televize HBIN jsou tiskárny Havlíčkův Brod, akciová společnost. Dobrý den, vážení diváci, vítám vás u prvního říjnového vydání Havlíčkobrodských minut. V úvodu se podíváme do Havlíčkobrodské charity. Centrum osobní asistence při oblastní charitě v Havlíčkově Brodě si připomnělo slavnostní mší a dnem otevřených dveří 10 let od svého založení. Oslavy obvykle jsme prováděli, oslavy třeba 5 let výročí jsme slavili v restauraci, jenomže ti naši klienti jsou obvykle v takovém zdravotním stavu, že se nemohou dostavit, rodinní příslušníci pracují, takže letos jsme to oslavili zejména teda tady tou mší svatou a dále pak máme den otevřených dveří v sídle toho Centra osobní asistence na Bělohradské ulici. V současné době služby osobní asistence využívá 33 seniorů, za kterými jezdí 12 pracovníků oblastní charity. Je to provozované oblastní charitou Havlíčkův Brod od roku 2003. Vznikla v červenci a je to pomoc zdravotně postiženým občanům, ale i seniorům, kteří vlastně mají už nějaké to postižení zpravidla z důvodu vysokého věku. Ta služba spočívá v tom, že ti naši pracovníci, osobní asistentky, jezdí do domácnosti k těm klientům a pomáhají jim při takových úkonech, jako je například osobní hygiena nebo pomoc s přípravou a podání stravy. U každého klienta je ta pomoc jiná, odvíjí se to od toho jeho postižení nebo od té jeho nemoci. Osobní asistenci poskytuje oblastní charita kromě Havlíčkova Brodu také v okolí Humpolce, Leče nad Sázavou, Golčové Níkova a Světlé nad Sázavou. V polovině září zavítala do Havlíčkobrodského klubu Oko naše bývalá redaktorka Kateřina Karlecová, která zde měla přednášku o Tajvanu. Já jsem byla velmi ráda, že jsem mohla využít nabídku tady hudebního klubu Oko, protože pořádají každý druhý čtvrtek akci s názvem Toulavé oko, kde každý může prezentovat své zážitky před publikem, které si může i klidně sám pozvat. Protože kdybych všem měla o Tajvanu vyprávět a ukazovat jim fotky, tak mi to zabere nejméně měsíc a na to nikdo nemá čas, takže teď jsem vlastně pozvala všichni své přátelé a celou svoji rodinu, ukázala jsem jim fotky najednou a odprezentovala jsem jim ty své zážitky. Na tomto ostrově Katka Kadlecová strávila celé 2 měsíce. Ty 2 měsíce na Tajvanu byly pro mě velkým překvapením, protože ani jsem nepoznala nikoho, kdo by tam přede mnou byl, nikdo z mých známých nebo z přátel, takže jsem tam jela nepřipravená a všechno, co se této země týká, mě velmi překvapilo. Ať už se jedná o celkovou kulturu, o chování lidí, o jídlo, vůbec o ten styl života. Zbytek povídání o Tajvanu přineseme v příštím vydání. V sobotu 5. a v neděli 6. října se na Vysočině uskuteční další ročník Dnů otevřených ateliérů. Na Havlíčkobrodsku mohou návštěvníci zavítat do více než 50 dílen a ateliérů v celé řadě obcí celého okresu. Přímo v Havlíčkově Brodě můžete navštívit například dílnu sochaře Radomíra Dvořáka či ateliér zdejšího gymnázia. Další podrobnosti a kompletní seznam vystavovatelů je k dispozici na webových stránkách www.vysocina-kultura.cz. Druhou část Havlíčkobrodských minut jako obvykle vyplní informace ze světa sportu. Tentokrát zavítáme mezi brodské hokejisty a fotbalisty. Děkujeme vám za pozornost a u příštího vydání Havlíčkobrodských minut opět na viděnou. Havlíčkobrodští hokejisté během minulého týdne sehráli další 3 utkání. Zvítězit však dokázali pouze nad Kadaní. Po následné prohře na ledě Litoměřic zavítali do Kotliny zatím suverénní Medvědi z Berouna. Ti v Brodě potvrdili svou letošní neporazitelnost, zvítězili 3-1 a upevnili si vedoucí příčku prvoligového pořadí. Nám se podařilo dát vlastně by první gól, aby jsme se uklidnili, opak byl pravdou. Ve druhé třetině jsme si nevytvořili skoro kladnou šanci a Berou nás potrestal dvoma chybama v naší obrané třetině, kdy jsme nevyhodili dvakrát jasný kotouč na hokejce a prostě třetí třetinu jí odbránil, odmakal, štěstí přeje připraveným. Oni prostě jsou na vítězný vlně a bylo vidět kotouče s ním odrážitek nám vůbec a my jsme si asi dneska ty body nezasloužili, protože
jsme si vytvořili minimum gólových šancí a hokej se jde na góly. Jste dali 3, proto vyhráli. Představení prvoligového lídra v Kotlině bylo o to pikantnější, že se v roli hostujícího trenéra do Havlíčkova Brodu vrátil bývalý kouč Rebelů Petr Novák. Kluci prostě hráli tak, jak jsou zvyklí, dostali šanci, jsou mladí a makali. No. A zápas prostě urvali, když se to asi nedalo dívat, ale tak jsme hráli všechny, no. Tak máme 7 vítězství a jsme strašně spokojení. Po středečním derby v Jihlavě čekají Havlíčkův Brod 2 hokejové soboty. 5. října se v Kotlině představí Benátky, o týden později dorazí Ústí. Havlíčkobrodští fotbalisté pokračují v bezchybném tažení letošním krajským přeborem. Po uplynulém víkendu totiž na domácím trávníku zdolali tabulkového souseda Spolné 2-0, body nestratili ani v 9. soutěžním utkání letošního soutěžního ročníku a dál suverénně vévodí přebornické tabulce. O nadcházejícím víkendu Broďáci hostují na hřišti předposledních Čáslavic a domácím divákům se znovu představí v neděli 13. října, kdy na svém trávníku přivítají aktuálně 2. náměšť nad Oslavou.